Představte si, že se každé ráno probouzíte s výhledem na zelené kopce v novém domě, který spojuje moderní bydlení s přírodou. Nabízíme vám pozemek o rozloze 1337 m čtverečních na ulici Podhlednou v Brně-Jundrově. Se všemi inženýrskými sítěmi a stavebním povolením pro pasivní dům je tento pozemek připravený stát se místem vašeho nového domova. Je orientovaný na východ a poskytne vám úchvatný výhled a značné soukromí. Nechejte se obklopit klidem a zelení v jedné z nejkrásnějších částí Brna. Neváhejte, staňte se majitelem této výjimečné parcely a začněte psát novou kapitolu svého života.